zdravím všechny podpůrce a příznivce sportu a kulturistiky. Jsem tu opět zde, Zdeněk Vopřada. A teď připravím jídlo číslo 4, což je taková svačinka. Co k tomu budeme potřebovat? Velice jednoduché a rychlé. Jeden čálek vaječných bílků, 250 ml, 80 g klasický hulaček, řecký jogurt, musí to být low and fit, což je bez tuku, a přidaných cukrů. A máme tady 25 g syrovatky Izolát. Jako první věc rozpálíme a uděláme ty bílka. Jupi! Alright. Až se ty bílka udělají, všechno smícháme dohromady. OK, už můžeme vlastně začít. Musí tady music. Alright, řecký. Tohle toto je vlastně můj poslední den, kdy přidávám ten řecký jogurt. To jsem vlastně, tohle jsem jedl teď 9 týdnů, ne 8, 8 týdnů. Teď se dieta zase trošku poměnila, takže vyřazujeme teď mléčné produkty, což bude asi až do dne soutěže. Soutěž mám za 11, je na za půl týdnu. Okay. So, takhle to s těma vločkama. Já jsem dělal jednu takovou menší chybu. Ty vločky je dobré ještě tak jenom namočit do vody. Já to nechci zbytečně vařit, to není potřeba. Jinak ráno mám vločky, to si vařím teda. Ale teď to není potřeba. To stačí jenom namočit do vody. Nechá to tam pár sekund. Pak to jenom scedit. Ty vločky trošku navlhnou. A lépe se to míchá a taky se to lépe samozřejmě konzumuje. To můžu spravit tím, že ty bílka nechám tak trošku jako nedovařené. A nebojte, já jsem si umyl ruce. Se takhle lépe vyškrabuje. Já mám hlad. Bych mohl sníst teď i celého koně. Tohle je OK. Jinak ty vločky není třeba tady v tomhle jídle vařit, já se taky držím zásady, že pokud to není třeba vařit, tak se to nemusí, aby se udrželo co nejvíce té vlákniny a těch vitaminů, tak je to lepší vůbec nevařit. Já používám ale výhradně ty vejce už pasteurizované, co si tady kupuju jako v těchhle z těchto balení. Použije čistý vaječný bílek, pasteurizovaný. A bez tuku a cholesterolu a není v tom žádné nebezpečí, onemocnění, může se to třeba klidně. Vím, že kluci tady z tohoto to normálně webou a takhle to jenom to zamíchají, mají to vypijou. To já to nerad piju, protože mě to vůbec neuspokojí. Já mám rád, když je to prostě uvařené a je to teplý. Takže jsem to nechal trošku syrovější. OK. Promixujeme. A už to získává tu správnou formu. OK, do toho zamícháme ten izolát. Tohle jsou dobrý svačinky, můžete to klidně mít i na snídaní. A pak to ještě hodím na chvilku do lednice. A připomíná, kdyby jedl zmrzlinu. Z kořici na to dám trošku jako. A šup s tím dobré žáho. 62 g bílkovin, 63 g sacharidů a 5 g tuku. Trošku tu dietu teď přiškrcujeme. A jinak všechno zatím dobrý, probíhá teda zase forma, tady ukážu takových pár aktuálních foteček. V rychlosti teda, máte taky lepší přehled. Pomaličku, ale jistě. Ještě ty záda akorát potřebuju více, ty záda vždycky byly takové moje, taková moje, jak bych řekl, slabost, no, více to propracovat, to potřebuju tam to více zaostřit, ty záda, jako rozměr je OK, Včko je OK, akorát potřebuju tam více ty, to více prosekat.
OK. Tohle jídlo mám většinou kolem 3:30. Tři hodiny a 8 minut. Mě už to nebaví čekat. Jdu na to. Tak mi držte palce. Díky za vaši podporu, že mě sledujete a že mi fandíte. Manželka mi tady dělá jenom takové chutě a pokušení. A kupuje se tady takovéhle skvělé nápoje. A já na to musím koukat. Ještě štěstí, že mi tohle vůbec nechutná. Nemusím tady koukat na žádnou zmrzlinu. Ale wafle. To udělám na šance. Dceři na svačinu. Wafle. Bez šlehačky. OK. Díky všem. A zase brzy. Peace.